Viděla jsem ženu, jak objímá strom. Tiskla se k němu, jako by si přála vrůst do kůry nebo vyčerpat všechnu mízu pro sebe. Opodál stál muž, hlavu sklopenou do země, čekající stín. Bez oběti. Na chvíli mě zastavila myšlenka. Odcházení, rozcházení, sobeckost, nedorozumění, bez oběti. Kvítečku, vzpomněla jsem si na tebe. Tenkrát v tehdy, v bývalostech, bez vyhlášení míru nebo války vyhlásil stané právo a basta fidly. Jenže tenkrát nepřestalo být ještě stále teď. Možná jsme se objímali příliš, možná přes příliš, možná objímal jen jeden z nás. A ten druhý byl pouhá ozvěna. Ale já mám ráda odpovědi ze skal. Když mi stoupá láska až do krku, že musím vykřiknout, abych neudusila vlasti plíce. A odrazy hlasu, jež se proměňují v hudbu na dva tóny, na dvě slabiky. Miluji tě, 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 tě. Viděla jsem ženu, jak objímá strom, tiskla se k němu. A opodál stál muž, hlavu sklopenou do země, čekající stín. Bez oběti. Tě, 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 tě. Možná nás, kvítečku, bezpocitový svět dovedl ke kolapsu. Už nevím. Ale vím, že den co den, kdy noc roztahuje záclony pro slunce, mi chybíš. Až tolik víc, až tolik moc. Že mi hrudi tančí plyšový medvice a jeden se podobá tobě. Musela jsem ho schovat do krabice. Zabalit do pruhovaného papíru. Viděla jsem ženu, jak objímá strom. A opodál stál muž. Hlavu sklopenou do země. Popošla jsem raději o několik zahrad, v kterých leží spadaná jablka. Popošla jsem i o několik dveří. Některé byly na petlici, jiné pootevřené a další bez zámku. Za některými zněl klavír a v oknech všech domů bylo bledě modré světlo, které nelze obejmout ani pohladit, protože studí. Zapaluji svíci den co den, aby mě navštívila něha. Plamínek promlouvá. Stačí se za to poslouchat. Stačí je za huslí. I Spinetu. Je strubky Louisa Armstronga a klavíru Radka Svobody. A někde v něm slyším i hlas Mirka Kovaříka. A v ten jediný okamžik se rozhostí dotýkání, jako bychom rozpřáhli paže a objali celou zem. Popošla jsem dál a dál a dál a vidím ženu, jak objímá strom a opodál stojí muž a hlavu má sklopenou do země. Zastavil mě v chůzi až kamínek v botě. Vysypala jsem ho na kostky dlážděné ulice a zvedla ho. Dodnes jej nosím v kapse. Jako kaštan pro sílu a pro tebe, kvítečku, a pro obětí. Jdu posá mezi zimou a podzimem, mezi podzimem a zimou, mezi jarem a létem, létem a... Jdu. Kolem mne se točí vítr. A vzdálená skupina turistů, co neví, kam usadit svá dychtivá těla po zážitku. Hledám čokoládu, kvítečku. Tu lahodnou vlnu na jazyku, která ho přilepí na patro, než se rozplyne.
Ale dveře všech čokoládoven jsou zavřené. Jako by nám chtěli říct. Oslavte si život dotýkáním nebe a tebe a tebe a nebe a nebe a tebe a nebe a tebe a tebe a nebe a tebe a nebe a tebe a nebe a tebe a tebe a nebe a tebe a nebe a tebe nejsi blízko. Jsi daleko. Tam za kolejemi nočního nádraží. Možná už spíš, možná se dotýkáš někoho jiného, nebo jen u polštáře, nevím. Protože... Kvítečku. Viděla jsem ženu, jako by má strom. A opodál stál muž. A rozešel se. Třeba jenom proto, kvítečku, že jsme jedli příliš mnoho čokoládových bonbónů. Jenom pro tu slastnou chuť. Nebo bylo příliš skořice, které je hledání nových ohňů. Kvítečku. A žena pořád objímá strom a muž se vzdalo je. Viděla jsem slova mezi větvemi. Byla osamocená přesně tak, jako proudění vzduchu okolo. Viděla jsem harfu ve futrálu na lavičce, kterou nikdo nehladil. Viděla jsem ruce v kapsách a rukavice bez rukou. A šla jsem všemi ulicemi všech měst. Viděla jsem ženu, jak objímá strom. Šla jsem, boty přehozené přes rameno klinkaly se sem a tam. Ten tichý zvuk podobal se praskání větviček v mraveništi. Ploskami hladím sem. To, po které jsme šli spolu tenkrát, když v asfaltu kvetly pivoňky.